Tak jo, dobrý den, lidi diváci, zdraví vás Mike ze CGS. Po dlouhém školním a pracovním dni potřebuju trošku vydechnout. Nemám ani sílu dělat nějaký livestream. Ten mě čeká i zítra, streamovaný tech talk na téma těch požadavých zdrojů. Konečně, po tom, co už to asi 3 měsíce slibuju. Už konečně jsem si našel odpoledne čas, abych to připravil a následně udělal. Tak ale teď si teda potřebuji odechnout a... Tak jsem si řekl, zajdu na Lipko a potěšilo mě, že jsem tady našel několik hráčů, které znám. Tak si říkám, že snad společně tady dáme něco dohromady, nějaký ten menší tým a pořádně si zastřílíme. No a vy formou tohohle videa můžete být přitom. Takže join to fight. Takže pojďme se podívat na začátek, jak to tady vypadá, je to teda co-op herní režim. Já bych klidně zašel i na PvPčko, ale jak říkám, teď jsem tady prostě zjistil, že jsou tu hráči, tak jdu sem. Tak, máme tady 2 fobka. Když se podíváme na mapu, tak vidíme, že jsou tady a tady. Koukám, že už by to chtělo nějaký další postavy z této oblasti, ať to nemáme tak daleko kvůli logistice. Ale jinak to vypadá docela OK. Koukám, že Black Mamba tady aktuálně lítá ten 159 a poskytuje nějaký to základní casko. To máme nějaké hráče tady. Tady to vypadá, že se naši hráči pokouší asi snížit nepřátelské FOBčko, které je v této oblasti, aby snížili bojovou připravenost CSATu nepřátel. A tady někdo startuje s Hadesinou. Meny, tak budeme mít pořádný casko, to teda. No a já se tady podívám asi na tohleto FOBčko, no a uvidím, co bude třeba pro nějaký ten další postup. Takže v skutku chci na Alfu. Na co se týká gearu, dám si gear, který jsem pomenoval. Mám tu gear dnes, zítra, včera. Ano, ale dneska si vezmu asi gear, který se jmenuje zítra. Protože si chci trošku zastřílet, hádejte z čeho? Ano, z FNP90. O, ano, vzpomínáme na hvězdnou bránu. Tak, a tohle ta zbraň, která už je ve vanile, v základní armě, tak jsem zjistil, že je docela dobrá, hlavně se na to dá tlumič, tak opravdu je tichoučka, funguje. Mám na ní tady tenhle ten myslím, addonovej scope. Nepotřebuji na to nějaký velký zoom, že jo, přece jenom je to ráže 5,7. Jako na dálku s tím, jako řekněme nad 300 metrů, no, jako jde střílet, ale řekněme, že ta zbraň na to nebyla úplně určená ani v reálu, ani tady v armě. Takže s tím chodím prostě na blízko a upřímně začínám přemýšlet, že bych si i normálně P9 koupil i na Airsoft. Fakticky, ať už ze sběratelských důvodů, nebo že bych to zkusil možná tahat, jako já jsem s tou svojí M4 upravenou spokojený, ale říkal jsem si, že mít nějakou kratší, kompaktnější a snad i lehčí zbraň, právě by na ten Airsoft někdy nebylo špatný, protože potom bych mohl daleko víc sprintovat a prostě byl bych s tím rozhodně mobilnější, s kratší zbraní, lehčí zbraní, než s tou čťourou. No, ale tak teďka si to aspoň užívám tady na Lipku. Tak, ale co teďka tady na FOBčku? První, co udělám, je, že vypnu trávu. Ahoj. A zdar, Kamile. Jak se dneska máme? A po práci odpočívám teďka, doufám, že mě hra nenaštve, takhle to řeknu. To pak nějaký technické problémy? A ani ne, ale prostě dneska už to mám plný zuby. Zeptám se, vysíláš nebo... Nevysíláš. Ne, to není streamovaný, ale nahrávám to. Jo. No. Tak zdravím. Jo. Hele, taky jsem tady opravoval teďka v posledních dnech nějaký ty bugy. Nazdar, šmejde. Ano, je to šmejt. Typický šmejt. Podívejte se, takhle vypadá typický šmejt, jo, kdybyste to nevěděli. To jakože jsi řekl bugy a já jsem se vylousil ze rohu. To je náhoda, čistě. Ano. Přesně tak. To muselo se prostě stát, ano. Jinak tvoje, já bych chtěl říct nášivka, ale prostě to je spíš součástí toho tvého oděvu v tuhle chvíli. Tak ano. Je to skvělé. Jestli máš nějakou vestu, tak my nevidíme. Já jo. Jo, tak ty máš zapnutý, já mám vypnutý ten tvůj mod, že jo, takže. Počkej, tak co vidíš, že mám, jo. Já vidím, že máš na sebe tílko. Aha, jo, jasně, tak já mám komplet svůj ten, víš. Jo, vidím na tebe, že jo, klasický MPTčkový kalhoty, ale no, dobrý. Tak jo. A tahle se děje v armě, když nemáte některé addony, prostě je na tom člověku nevidíte. Aspoň vidím tvůj mocnou zbraň, oh yes. No, to já bych tomu neříkal moc mocná zbraň. A dobře, no, tak není to Gatling, chápu. Hele, tak co podniknem?
Já nevím, teď jsem se zrovna taky chtěl zeptat, jak jsem tě viděl. Hele, nějací naši hráči se skočili tam k tomu nepřátelskému FOBčku a právě ho asi likvidujou. Akorát, že tam asi moc dlouho nevydrží. Mini tady lítá, nebo je připravený poskytovat Sasko, mám takový dojem. Black Mamba už lítá s L159. Já si myslím, že bychom měli prostě udělat nějaký konvoj a zaútočit tady někam dál na západ, no. Jeho západ možná spíš. Jo, že já si myslím, že by bylo docela dobrý, já se teda přepnu do... No, nechám to v Global Channelu. Že bychom prostě šli a zabrali... Já jsem z matky. Ale já jsem zdravotník. No, já jsem taky zdravotník. Počkej, vzal jsem si zdravotníka, nebo já už ani nevím. Zabrali tu oblast, jak jsem to nádherně teďka načmáral. Počkat, jak se to... Jo, takhle. Ještě barvičku bych potřeboval změnit. Jak se měnili barvičky? A, barvičky. Já nevím, co jsem si vzal, jsem zdravotník, ne? Nevím, jak to mám pozdat. Podíváš se na mě, ne? Vyskočí ti to tam. Jo. Jo, zdravotník. Ano. User left your channel. Co to tam vůbec máme? Ozzy Ryan. Ty červený kolečky jsou dostrovy, nebo všichni. Ne. Cože co? Jak jsou tam ty červený kolečka? Kolečka? No, vyšrafovaný nich... myslíš, nebo? Ne, kolečka, u nich mám červený. Já si nejsem úplně takový jistý, jestli tam náhodou netancuju v minovým poli. My, no, zjevně ano, ano, to jsou spotnutý miny, ano, ty se sdílí, no. Já bych řekl, že asi nějaký srandista tam nastřílel špatnou munici z kanónu. Mhm. Tam teďka. Nádhera, nádhera. Uje, profesionalita. Přesně tak. To je základ. Hele, tak tady koukám, Milan se blíží s Gordonem. Já bych udělal v to v první řadě, že bych postavil no, nový FOBčko někde na Teresia Airfield dole, takže bychom tam mohli prostě to odtáhnout helinou a z Teresia Airfield potom budeme útočit tam západně dál, že jo. Takže helikoptéra, je tu nějaká, máme jich prej 5 ze 6, což mě trošku děsí, ale nevím, kde jsou ty další. A ještě jenom jednu věc si musím rychle upravit, já jsem si zapomněl přepnout TeamSpeak na Push to Talk, abych nemátl hráči kolem sebe, když si jim mluvit jenom do videa, jakoby k vám diváku. Tak, Martinus, ty seš napřímu? Přepínat. A, Martinus, skvělé. Včera, než jsme tady naposledy hráli, nevím, jestli to bylo včera, předevčírem chvíli, tak myslím, že jsme měli frekvenci 155, tak to vyzkouším. Martinus, ty seš napřímo? Asi ne. Nemám 155. Ale na tým spíku, měl by nás tačit. Martinus, jsi? Martinus, pro bože. To. Budeme stavit nový fopko na Teresia Airfield. No, asi. No, jestli bys tam nehodil ten kontejner s fopkem. Já teďka jdu extrahovat, takže chlapi se jo, jdeš extrahovat, ok, dobrý, tak já se o to postaram. Jestli, já to tam ještě hodím, tak tam to nechám. Akorát, že tady nejsou zásoby, sakra. No, tak to budeme muset vyřešit odinut. Ale kde jsou všechny ty helikoptéry, které máme? Tady je totiž vpravo vidět limit helikoptér a máme 5 ze 6 helikoptér. Dobře, jedna je tady. Jedna je Martin. Jo, tady je jedna. A tady je jasně další, no tak tady někdo má spoustu helikoptér a... Dobrý, tak já se v tuhle chvíli přesunu na Bravo, kde by snad mohly být zásoby. Ano, jsou tu zásoby. Nádhera. Já nevím, proč je tady ten nákladák. Je tu volením jako recyclnu tady. Tady další helina, super. Ghost Hog, fajn. Tak, my potřebujeme FOB container. Tak a FOB container dáme tak, aby jsme mohli přidělat ho na lana. Ojoj, jo, tak takhle, ale ne prej. Fajn. Debuild. A tak to k tomu budu muset popoletět. Tak, využijeme tady krásných to skriptů.
Tak hodíme lano. Kapneme lano, bude si moc daleko, že? Šmejde. Zletíš a ti to tam všechno. Jo, ok. Já to teda posunu to blíž. Kopilot. Kopilot má totiž krásnou funkci, že může převzít řízení, ale může i vysednout, aniž by se vypl motor. Takže já často raději lítám na pozici kopilota než pilota, protože vy můžete opustit helikoptéru, aniž by se vám vypl motor, takže jej, to je nádherná věc. Tak si maximální FOV, děkuji. Tak a trošičku couvnem. Oh, ježišmarja, aha, s gouzolkem se lítá trošku jinak, jak si pamatuju. Fajn, tak tady bych možná radši použil exterák, protože když nemám trackier a nemůžu se rozlížet pořádně, jak jsem zvyklý třeba z DCS, tak je to trošku potíž. Wow, ta helikoptera jinak obratná, úplně si pamatuju. Wow, já s tím neumím lítat normálně. Strašný, ale wow. Dobrý, já jsem to nezlamil, ještě furt moc daleko. Musíš na to. Jo, tak s tímhle bych asi lítat úplně neměl, protože mi to vůbec nejde. Furt moc daleko? Ne, dobrý, už. A už. No to. Super, super, tak snad se to zvedne teďka, už je to unesem. Jo, nádhera, unesem. To upadne na ten druhý gozdok, no. Já zkrátím ty lana, mělo by to být v pohodě. Já nevím, jak moc mám, ale... Trochu jo. No hlavně kontroluji, že to pořád je pod náma, protože já to nemám možnost tady poznat zepředu. Okay. Ono to vždycky někdy, když má server nízká FPS, nebo prostě dojde k velkému lagu, tak se to může urovat, no. Teďka koukám z třetího pohledu pod nás a ten kontejner letí před náma a lana jsou prostě dole pod náma, jsou tady na tom kontejneru. No, tak to je špatná synchronizace, u mě to vypadá, jak by mělo, hele. Jo, jakože já jsem ten, kdo to řídí, jak to, jakoby, kdo je v podstatě teďka velitelem vozidla, tak já to vidím správně. To je prostě problém synchronizace netcodu farmě s tím, jak je udělaný tenhle addon, no. No, těžká ping se, no, protože teďka tak trochu testujeme, protože matka se rozhodla pořídit nový internet. Takže mám teďka jakoby, nebo jakoby, mám LTEčko, že jo. Mhm. S modem a... Ale docela to běží, čekal jsem, že to bude jako celá jako prdeli a podivu to běží docela, ne? No, já jsem se taky původně děsil, když jsem, že jo, tady si dělal Wi-Fi internet oproti kabelovýmu, protože ten Wi-Fi tady mi nabízel daleko lepší rychlosti, hlavně uploadu, než ten kabelovej tehdy a taky jsem se toho docela bál, ale funguje dobře, když zrovna nevyroste nějaký strom v místě, kde je přijímač, vysílač. My tady máme vysílač jako hovado, který to tady prostě pokryje celý, takže... No to tady v Praze je taky, akorát, že právě mezi mojí střechou, kde je, že jo, můj prostě přijímač a vysílač, mezi náma, tak... mezi náma a tím vysílačem je kopec a les a vůbec tomu nevadí. Zajímavý. Nevím, jak je to možný. Protože právě nejdřív to je nějaká magie, říkám, toto. Já prostě říkám, jako tady na to koukám, říkám, to prostě nemůže jít. A on říká, ne, říkal, že to jde. Říkám, no tak jo, chceš? Přišli nainstalovat, funguje. Říkám, co? A úplně nejlepší je, že tvrději, že bychom měli mít download 20 mega, což teda nemáme samozřejmě, že jo, stahuje to asi 2,5. No, protože agregace, jasně. Asi 2,5 to stahuje. No, ale tvrději, že jako upload má být asi 10 mega. No, jako 2,1, no, to je jasně, no. To no, ale když uploadu něco, tak fakt to uploaduje těch 10 mega. Nechápu, jak je to možné. Vždycky jako jsem byl zvyklý na to, že download je vyšší než upload a tady u toho je to obrácený a absolutně nechápu, jak je to možné. No, tak taky jde o to, jak to mají nastavený, no. Tak, za chvilku tam budem. Trochu štěstí nás nic nesestřelí před cílem. Je tam furt ten kontejner. Jo, kontejner pořád máme. Skvělý, skvělý.
Ten zjistil, že mi s tím Ghosthawkem vůbec nejde lítat, ty vole, úplně se s ním lítá jinak, než si pamatuju, a jsem skoro ty vole to nevybral, ty jo, při tom vzletu. On je takový divnej, jak kdyby vůbec neměl prostě sílu tady jeho motor. No, jako změnili ten letecký model, jak proti tomu, jak si pamatuju. No, ten už mě je tolikrát, že to je hezký není. Já si pamatuju, že jsme letěli tenkrát poprvé, když změnili ten letecký model a letěli jsme tady vrde, když jsme měli. Letím a nejednou jsem prostě chtěl vybrat zatáčku, ani nejednou jsem žádná ostráta, ale prostě bum, jak všude jsme odpadli, protože jsme prostě ztratili stlak, protože jsem se trošku nahnul na bok. Tak podle army, to prostě ta helikoptéra ztratila stlak, já jsem to otočil, že jsem měl rotor nahoru, hulil jsem to na plný výkon a ta helikoptéra prostě se uprskla vozem. Říkám, OK, a od té doby jsem vyhrál. Třeba se podle army dostal do oblasti, kde byla atmosféra. No, všechny, no, to by se odpovídalo, ne, tomu, co se dělo. Jako, asi já ten motor rval a nic, ne, prostě vůbec. No já na prázdno, to víš, tam není ten vzduch, který se může opřít, bo. No, je na půl té stratosféře podle army, že. Pomrzají ty okýnka, ty 20 metrů nad zemí. Nevím, no. Tak jo, to fobko, podstatně tady někde na tom konci ty runway, tak by to mělo jít. Když to je pravda, že teď, když jsem jako se hrabal v těch souborech ty armé, tak jsem vůbec divím, že to funguje, to je taky malý zázrak. A já si myslím, že Bohemka sama nechápe, jak to, že to funguje. To složili dohromady a už na to nikdo šát nebude, funguje to. Tak, zahodil jsem kontejner, měl by být na zemi v celku snaty. No. Jo, dobrý, je tu, takže přistáváme. Asi možná trošku dál přistám. To je v pohodě. Můžem ven. Tak, ale jak to tady postavit? Jsi někde tady. Ne, recycle ani nahoru. Co by to vůbec nabízelo recyklace, když to není fobko, what the fuck? Jaký bug? Tak někde tady. Jak jsem zarovnaný. No, takhle by to mělo být, tak jsem s tou runway cca build. Tak. Postavíme tady takový ten zdravý základ. Jinak ano, vidíte, že se tady nebojuje zatím, ale ta arma, což zase některým lidem to i vyhovuje, že to není nutně jenom o těch bojích, a ty si můžete stavět i tu základnu. No. Našel ty helikoptéry, my jsou tam. To je, tam bylo to FOBčko. Nazdar. Tak koukám, že plánuješ celkem velký útok. Ano, plánuje se veliký útok, ale teďka tady musíme zabezpečit to fobko a dostat sem nějaký zásoby, ať teda můžeme vůbec tady dostat něco podnikat. Jo, tak to je čas na little bit of engineering. Tak tady někde postavím ty plata. Vlastně nepotřebuju teďka. Nokťa, když jsem tady postavil světlo. Tak i... Tak jedno plato. A super, staví stěnu. Tak, druhý plato. Tak, teď děláme 180 a postavíme další. Tady. Tak jo, zrovnaný to tak nějak v rámci možností je. Tak, 4 plata by mi se měly bohatě stačit. Pro ty z vás, co to nevíte, na to se umístí zásobovací bedny s zásobama jako takovýma, s palivem a s muničníma zásobama. Se staví některé budovy, ale hlavně technika. Tak, teďka na chviličku vypnu nahrávání, protože se musím připojit na admina, abych mohl dostat privilegium sem poslat zásoby, protože nejsem na správném jinak slotu. A já vám nechci ukazovat heslo. Takže tada! Tak, a jsem zpět. Jsem mocným to adminem, takže mám nové privilegia. A jedno z nich je, posílal jsem suroveny. To je naše střelba? Rád dách nahlas to rádio, ne? Tak, základna se tady kolem mě staví, nádhera. Teď už jenom jde o to přesunout ty zásoby. Rád, že konvoj tenhle je teďka na cestě, ten taky. Ten pro změnu nemá nákladňáky. Ten má, super. Takže
Máme sem zásoby. Tak a tohle je FOB Charlie. Tak. Posílám právě už ze zabraných oblastí. Tady jsou zásoby, zdá se. Tady jsou zásoby palivovy. Ne, a Munzen odpadl, neměl internet na to. Nebo Battle, to je druhá varianta. Jo, tady nějak moc paliva všude. Paliva tady přijede hodně, ale... Potřebovali i jiné věci, Charkia. Tady, to je munice. To je zase palivo, tyjo, my vyrábíme málo zásob. Papíra. No, airport dock. Definitivně vyrábíme spoustu munice a paliva, ale strašně málo zásob, no. Ty tady si zavyrábí, ale jich moc tu není. Tak. Nic. Důležité je, že základ už tu nějaký teda vybudovaný máme. Že se umístíme vláčky. Ať víme, čí jsme. Že teda najdu. Tak. Ano, hrajeme za NATO. Musíme se tím smířit. Tak. A myslím, že jsem v lajku kanálu. Teď už je všechno v pořádku. Jsem tady střílej. A že by to viděl na tu Teresi, jo, cať. Jo, vydat se k Teresi není špatný nápad. Pánové? Ano? Vydáme se k té Teresi, než sem dorazí ty zásoby. Klidně. Zase propadám, ty. Ne, dobrý. Jo, tak... Mejde? No. Potom frekvence 130, jo? Okay. My jdeme k té Teresi to tam pomoc zabrat. A to je zatím do toho. Pak nám tady přišel. Nazdar Blacku. Jsem. Přidáš se k nám k útoku na tu Teresi tady kousek? Jo. Ja. OK. Tak se když tak napojte ke mně do skupiny a vyrazíme. OK. Join group. Three. Join group. Tak. Super, ty jsi zdravotník, já jsem reaper specialista, Black je prostě raketník, takže super. Jo. Jenom musím počkat, aby měl naší frekvenci ještě kouknu. Jo, jsi tu Blacku, jo super. No, 130 normálně, jo? Ale pokud něco mám i dlouho venku. Jo, já jsem si všiml, super. Ale tak je to 800 metrů, tak asi daleko hledy do roku a sprintujem. OK. Tady by nás asi nemělo nic ohrozit, teďka tak ještě 300 metrů, takže v klidu. Manny tady lítá s Adesinou, takže vozidla se tam asi už zbavil. A na nás bude teda pěchota. Tak schválně, kdo cípne dneska dřív. Jinak Kamile, prosím tě, ty mluvíš i do voice chatu ve hře, když tak si to odbinduju, ať nejseš ozvěnou. Jo, jsem ozvěnou. Jo, ty mluvíš i do voice chatu jako armádskýho, základního totiž. Pěkně plápula. Nějaké termální kontakty. O, skutku. Já si to potom udělal. Je to tam bez vozy, ale tím si pro munici. Jasně, díky. Tak, už tam mám nějaký termální kontakty, ale ty na nás ještě nějakou chvilku nebudou vědět. Ještě bych se neprozrazoval, posune se k ním co nejblíž. Four. Four on me.
We've got an enemy. Unknown contact. 300 meters, bearing 315. Ale ne. Vzal bych to tady do těch zícených budov a tam tu ti začneme střílet. Nebo teda přesně do těch nedokončených novostavbe. To by šlo. Ok, už jsem pod palbou. Zajíci. Ale překlik. OK. Return to formation. Zapomněl, že není vidět vlastně zbraň, že to na zoom. Tak. To takhle zjednodušuji. 200 meters. OK, jestli je vidíte, puste se do nich. Front. Tak, čas se obvázat. Four. Fall back. Rifleman, 200 meters. Contact. Soldier, 100 meters. Right up ahead. Oh, make a lock. Dejte si pozor, v oblasti se už nacházejí i partizáni. Okej. Okay. Jo, my jsme na minus 30, jo, tak jsou proti nám, okej. Okay. Bohužel. Kdo prosvítá? Já se zkusím posunout blíž, prosím tě, obvaž mě ještě. Jo, jo. Tak, dobrý jsi. Díky. Ale až budeš blíž, tak řekni, jo? Jasně. Přebiju ty tři rány tady. Není jsou, řekněme, mnoho. Partizán. Já bych je... Já bych je nejradši nestřílel, protože nám to ještě bude víc zhoršovat vztahy s místními obyvateli, ale si nám nedají jinou možnost, předpokládám. Pokuste se ty partizány nestřílet, když to není nutný. To má nějaký efekt? No, za zastřelení partizána se nám ještě tak zhoršují už tak špatný styky tady s místními civily. Jsem zastřelil tři a nic se nezhoršilo. Tam by se nemá žádné to právě jako aktivitu, že by to zhoršovalo ještě tu situaci. Když jo, vlastně oni už jsou na náš naštvaný do té míry, že už je to jedno, jo, fajn, nic.
stíhá definitivně někdo. Oh, tam je další. Dobrý, tak vstupu do vesnice, někdo se ke mně, prosím vás přidejte, ať mě můžete případně zvednout. Na full hra. Jdem. Jo, počuť, videoček. Jo, čerej, videoček. Ček. Ček. Super, díky. Jsem v garáži. Kraču. 100 meters right. To je jako po mně. Nejde o tam tuď. Tady od mrtvolky půjčím fuck jeden, který jsem vypotřeboval. 75 meters. Dobrá, kus. Jdu doprava. Ta. Tady čisto. Pak jsem tě jiný nepřiznal. Unknown contact. 100 meters front. Dobrý šmejde, teď už na tebe nevidím ani kalhoty. Co? Že teď už na tebe nevidím ani ty kalhoty. Tak, to je správně. Tady jde s vokem. Docela nahý. Bylo teda. Ježiš. 5 meters just up ahead. Enemy fire. Ta halina je naše. Jak pozor na civily samozřejmě, jo. Já ti tady přeběhnu zpátky, díky. Jdem pokračovat tudy. Tady v těch barácích taky. Musím dát pozor. Čistý, dobrý. Zkusím tam vedle. Já jsem slyšel, že jsem tam někdo koukal. No já taky jsem byl
slyšel, ale... Jistý? Stark má příliš pomalé internetové připojení. Nebo spíš nestabilní v tomhle případě. Jo, tohle vůbec jsme vlastně ještě neprověřili vůbec. Hej, tak běhám ty vole bezstarostně. Vypadá tady. Zatím klid. A dobrý. Zrazili jsme útok. Jde definitivně střelba, ale já ještě musím prověřit další. Měl by být vyznačený na mapě. Ty uličky, kterou jsem přebíhal. Unknown contact, 200 meters left. Jste tam celý? Povídá. Na sakra, se nestihl zvednout zbraň. Tyjo, on tam vyběhl z toho v baráku. Tak to se neměl dost rychle reflex, no a navíc jsem měl kulometr, tě cvako hnedka. Potřebujeme medika, Mike nám leží. Jo, dostanu se tam. Až budeš mít teda chvilku kamel, jak si to odkým bindu, jo? Ta ozvěna je docela nepříjemná. Tak, čas se trošku napít. To víte, to není jenom tak, ležet, krvácet, trpět. Píš k tomu a řekni mu, buchni, hajzol, buchni. Takže to funguje. Děkuji ti, dobrá vílo. Začal šlo i trpasličku. Ohohoho. Něco vrazím do řeky. Ale to potom posyp a utáhni. To je ono. A co ještě? Ještě jednu. Někdy někoho šel vylečím dvakrát, třikrát a ono to jako zabere. A někdy je to brouký. No. A jo, tak jo, potřeboval jsi prostě dvakrát. Jo jo, to speciální to víš, jak si, já potřebuji tvoji něžnou péči. Ne, to tak tenkrát to. Mě to vytáhl z nějakých starých novin. Stala nehoda a byli u toho dva mrtví. Dva lehce mrtví a tři těžce mrtví. Definuj mi šmejdě lehce mrtví. To já nevím, ale ten redaktor to asi věděl. Kontakt man, jo? On tak kontaktuje mena. Tak teď si byl asi těžce mrtvý, když jsem tě musel revivnout a dvakrát ošetřit. Trošku mi to padlo. Jo, v pohodě. Takže mi tu jezdí nějaký motor, to je naše? Já taky slyším motor. No něco jede, ale nevím co to je. No to je to civilní auto, ale to zní spíš no, jinak. No teď jsem slyšel Iránce.
jsem si jistý, nevím jestli z toho baráku nebo z pozor. Já jsem napadl, jako pozoril se z vrchu a nevím. Baráku. Tu patro. Aha. A to je civil, X5ka. Jisto. Česka. Super. Kontakt. Pěkná rána. Další dole. Přebijím taky. Musím brzo přepáskovat zásobníky, ty jo. Civil tam vedla, dobre? Čisto. Když sa pojíval teda mapě, tak je mám na dartru. Interkontakty sú vidět. Antbíre? Ano. Tě můžeš mě vylečit? Jo. Díky moc. Antbíre na tom jak? Jo, čas přepáskovat. Jo, prázdnej. Okay. Tam jsou jo, v tom baráku. Nevím jestli ještě jsou, ale před chvíli tam byli. Jak moc granátů na to, že nás nemají rádi? No, děkuji. Říkám si no. Alba z Eastu. Nejde odtamtuť no. Plot. Díra v plotě, výborně. To je tak, když do hry nedáte nůžky, aby se prostříhali plotem, tak prostě uděláte ty ploty tak, aby každou chvíli šli prolíst. Ok, ještě tady v té zóně musí být nějací pěšáci baráci. Kontakt. Tam ho. Mezi těma kontejnerama. Granát. Oj, jasně, házejte ty granáty jak cukrojí. Co, kdyby tam byl civil, že jo? Ale není. Počkej, ty bys chtěl házet. Kurňa, jsem zrovna se zakecal. Ty bys chtěl házet cukroví, nej to škoda. Ty pičo. Neřekej mi, že ti sundal ten samý co mě. Ne, toho si sundal. Ale tam byl týpek, já ho třikrát napál do prso, on po mně hodil granát. A ještě jak házel, fuknil tu levou ruku ve vzduchu, tak je zastřel. Tak je to sísa, ty mě takový ty speciální výsliky, znáš to. Velmi speciální. Po tobě hází granát a právě ti dává headku, tyjo. To určitě cvičí každý dá ráno aspoň 6krát, víš co? No. Se válíte, pánové. Hele, my obdivujeme noční krajinu tady, jo? Já půjdu pro to. Jo, jako na můj obhajlu mě se můj Robocop, jo, takže. Takže průměrný sísaťák, ok. Proč ti to zase nechce uzdravit? To můžu z každej.
Proč? Protože jsem speciální. Už tě někdy zastřelil týpek. Dobrý. Co běží? Hází u toho granát. Dobrý, musíme obvázat ty civily. Něco, a kde jsou? Ty růžový flíčky na mapě, jo? Tam jsou vždycky někde poblíž civilové, který je třeba prostě fakem obvázat a oni nám potom poděkují a zlepší to vztahy. Většinou to bývají 2 až 3. Někdo? Je rovné přihlásky infinitu, tak vám je don't shoot me. Jo, musíme odrazit ten útok na Charlie teďka. Já skočím pro toho posledního. Nebo tam, já tam už někdo běžil. Já už u nějakého se 20 metrů. Dobrý Blacku, tak asi zpátky na fopko. Jo, potřebujete transport, tak tady můžete sednout do toho zajištěného ifritu. No, ale my jsme tu 4, můžem. Kde to nastavení to najdu? Ne, už se ti dívám. Multiplayer, ne? Já myslím, že to není to nahoru v common, počkej. Ne, je to v multiplayeru, ano. Push to talk, no. Multiplayer a tam máš, já nevím, jestli to máš česky, tak je tam stisknout tam mluvit, nebo něco takového. Je to česky. Jo, Davy Bacha, jo, tady bylo někdo to IDčko, jo, tamhle, už to tě označím. To je víc. Bezouky, ne. Sice by tohle mělo přežít IDčko, ale ne, nepřežije. Držet, no, no, mluvit. Že to MRP je jenom reklama. To je ruská propaganda. Ne, jako myslíš tam držet a mluvit? No, to je ono. Tak jo, teďka se tady nepřezbrojíme, já zjistím, jak si už dorazili nějaký ty zásoby, no dorazili, ale ne, jako jedny chybí. A odrazíme ten útok a potom se podíváme na další objektiv. No, já jsem tady tak nějak neudělal nikde vjezd, jako přímo k tomu, takže. Jo, to je v pohodě, my si tady uděláme, tady zastávku, uděláme vjezd. Já jsem to prostě vůbec toho udělal, jsem kde. Tak, já ještě tu základnu mírně vylepším, o pár. Ježí. Tak zkusím. Teď jsi mluvil do toho. Do chatu. Ale ní. Já nechtěl brýlíš. Kátku jiní, tak. Aha, to no, nevadí. Ne. Jo. Michael. Aha. Je, tak tady to ještě, aha, on to udělal takhle až, jo, tak teď už to chápu. Tak test. Dobrý, teď si už nemluvil do voice chatu. Bo já to tady spravím. Michael, jak to teďka funguje s Radio Taurama? Jak to myslíš? Furt stejně, co vím. Jakoby, že když to obsadím, tak si nebudou volat pomoc na body, které obsazujem? Ne, to ty Radio Tavry nám potom na mapě, že ho spotujou, kde jsou nepřátelé. To jsou takový ty vybarvený zóny. Jenom jo, 2,5 kilometru poloměr kolem Radio Tavru prostě nám hlásí, kde se pohybujou nepřátelé a aktualizuje se to každých 5 minut. Myslím. A je to naprosto useless. Tak jako to není, protože ty třeba potom zjistíš, že nějaká pěchota k tobě směřuje, že jo? A než tobě dojde, tak oni dávno víš. A nevím to předtím, co si pamatuju, tak se říkalo, že vlastně když to obsadíme, tak po nás budou posílat protiútoky. Ne, tak to nefungovalo nikdy, to je kec. Ne, ale jakoby mám za to, že to tam bylo, že jako... Kdo to zase postavil zpátky?
Já? Počkej, já jenom koukám, jak to tady vymyslet, víš? Okay. Já bych to takhle smazal, prostě udělal tady také díru a čau. No, já tady dělám ještě jednu věž tím směrem, ať si je tady začín krýt a asi jo. Kdy máte v plánu točit teda zaros? Hele, tady teďka směřuje protiútok, takže my ho chceme odrazit a pak. No, to okay. Chce. To chce, vole, ten, vole, to chce, počkej, to je 5 bloků, tohle. To chce. Air support. Tak, jak to vypadá se zásobami tedy? Tak, nějaký traky jsou volný, to je dobrý. Tak, máme Oscar. A my sem potřebujeme poslat. Teresia Arfield neprodukuje zdroj. Takže to nemáme. Teresia Arfield. To taky ne. Je, prosím vás, máme tady ještě tu helikoptéru, že jo? Ano. Můžete někdo doletět na... kde to je? Tady někde kousek to bylo. Alicampos Factory, já tam udělám kroužek. Alicampos Factory. A postavit tam plato, on to tam někdo dobil, ale ne to. Ne, nedal tam plato, že jo, na zásoby. Musíš vylít nahoru. A jo, to, počkej. Tu je nějaký bod. Kdo mi tady zabil šmejda? Já. Tak ty ostatní teda produkujou. Takže na Terese a Arfield ale furt nic není. Všechno už se poslalo. Ale poletíte tam teda někdo, nebo to mám jít osobně? Co? Já potřebuju, aby někdo zašel na Alicampos Factory postavit plato. Tam nikdo nepostavil zásobovací plato u toho. Tohle je strašná hovoda, když jsem taky tenkrát na to přišel, tyhle prostě. Tohle. Šmejde. Aha. Hvala faktory. Jenže ty když mě střelíš, tak já zůstanu ve... To mě odrazí. To nevadí. Já bych se viděl, jaký střelil. Já si půjdu na to. Problém, že my nemáme ty základní zdroje na stavbu vozidel, ale je potřeba vždycky jediný, co právě nemáme. O. Oh. Nádhera. Jo, musím se přezbrojit. A jak asi vezmu už nějaký jiný gear pro změnu? No, jako je to protiútok, takže čekáme a budeme... Hele, já si myslím, že Manny ho odrazí v té ADSině upřímně v tuhle chvíli, takže asi budeme okay. Postupovat. Ale třeba, jo, už nám to spotuje nepřátelský pěšák, je 790 metrů od nás ten Radio Tower teďka. Akorát, že je to tady za převisem, takže to neuvidíme. A co, jak bychom se tam vydali? Jo, my tam stejně budeme muset, my vyrazíme k tomu zarosu, ale zbavíme se hřiv ty pěchoty, co sem směřuje odtamtud. To by šlo, takový úplně na plán. Máme rakety? Máme tady jinak Ozzy, my jsme na 130, jo, všichni. 130, my máme 155 vlastně, jak vám do toho nemám, čím si celkem kecáme sračky. No jasně, tak jenom kdyby, tak mě volí na 130, jo. Tak já mám když tak 69 ještě. Hele, vyrazíte tam postavit to plato na tom Alicampos Factory někdo teda? Ok, tak my tam asi sjedeme. No, když tak tam sjedeme a my zároveň. Jdeme teda směrem za Ross Outpost popít tu pěchotu. Martino, jsi seš ochotný? A až pobijem tu pěchotu, jdem na Zaros. Na Alicampos Factory je postavit plato na tom palivo. To máme tak něco. Dobrý, tak... Aha, my se rozhadil si. Co? Tak, dostal jsem ho na 130, můžeme teda vyrazit na ten zaros, takže pojďte když tak ke mně, vezmeme tam tu respawnovací helikoptéru, ať si můžeme přegírovávat podle potřeby. Antbíre, slyšíme se? Potvrzuju.
Prosím tě, Andbíre, směřuje sem teďka nepřátelská pěchota, je asi 500 metrů daleko, teďka přebíhá přes Zaros, outpost, ať je označen do mapy do Global Channel, jo, červeně. Postarej se pro ně, prosím tě, ať už se nemusíme nima držovat. Já rozumím. Jo, máš je protáhlý, kde se pohybujou, kudy má dojít. Tak, jsme tu všichni? Asi jo. Jinak, jestli není nikdo se mnou v týmu, tak se mi prosím vás napojte, ať vás potom nemusím hledat jaký kuřátka na mapě a vidím, kde jste všichni. Tak, jo, nahazuju to. Tak jo, dva kliky a jsme tam. OK. Zautočíme přes ten les, který je tam na severovýchodě toho Zarosu. Já tam přistavím i tu hlinu. Tak jo, dosedáme. What the fuck? Co se stalo? Právě se rozpadovalo. Co se mají, co odřeli? Co to bylo, tyva? Náhle. To opravit? Jo, počkat, já jsem vlastně nevzal špatný ten. Já musím medkit místo repair kitu. A to, že nejseš tam dobrý kolo, tak to smyslí. Ale co se stalo? My jsme to něco odřeli? Nebo? Ne, my jsme prostě veli a prsko to jako já nevím, co se z toho hry dostalo, prostě najednou prostě byla na šrot. Já ji opravím. Když jsme dosedali úplně v pohodě rychlosti, to nebylo nic jako co by mělo takhle to rozbít. Ne, my jsme prostě bouncli. A to bylo co? Nevím, ale letěla raketa, udělala bada boom. Ale když tam už nikdo neseděl, ne, v tu chvíli. Ale furt měl nastartovaný motor. Wow, okay. To bylo zajímavý. Jako by nás tu skoro nikdo nechtěl, člověče. Rychle odkulit. Tak Kamile, můžeš léčit? Jo, můžu. Díky. Kdo chce ještě vylečit? Asi kdo potřebuje, dobrý, tak jsem tohle úplně nedopadlo podle plánu, řekněme, ale tak plán A většinou nevíde, takže... Tak nemůžeme v označení oblasti nic najít, tak jdeme na Zaros na techniku. A rozumíme, je tam nějaký Marit a Kveliny, co zatím víme, nic těžšího zatím není tam, pokud je nám známo. Konec. Rozumím. Dobrý, jsme už zrovení všichni. Ale teď mě tak napadá, ta raketa letěla rovně a vypadalo, že byla naváděna. Já nevím, co to bylo, až to neřešme, teď to už je to jedno, jdeme dál. Je přátelská orka a stíhač. Pozor, máme intel, že v oblasti je nepřátelská orka a snad i stíhač, takže si dávejte pozor v tom Blackfishi. Tak. Bude to Blackfoot. Oprava, Blackfootu. Rozumím. Pamatuji si to, ryba jako velryba, noha jako malá noha. Takže jo. Když někdo to může sundat, tak se čiňte chlapi. Tak, 762, Mark 319 OTM munice. Most
střelivo teda. A... Tlumič, co by se mohlo pokazit? Jo, pánové, nestřílejte, pokud to nebude nutný, ať u nás hned neví, najdeme si všichni nějaký pěkný cíle a rozputáme peklo zároveň. Je tam Kvelin, můžete se o něj někdo postarat, ale řekněte si kdo, ať se teda dohodneme. Jo, tam je docela daleko ten kvůli. Parka je dole. Dobrá práce. Vidím cíl, ale... Ten Marici o to přímo říká, ale bohužel je v pohybu. Ale naši po nás střílí ze spoda, tak prosím vás, bacha na půjčení, střílejte pak je mrtvolníků. No, naše skupina po vás definitivně nestřílí. Jo, ale teď stojí, ten Marit. Čím tady na něj? Už je vyřešený. Teď jsem to zrovna chtěl říct. Dobrý, tak smahneme ty, co vidíme z naší pozice. Můžete teda říct cílat. Pod pravou pěchotních zbraní, vypadá to jako naši. Regroup. Martinusy, tady, co vidím pěchotu na mapě, nikdo není z nás ve tvý oblasti a my všichni útočíme aktuálně na město, nikdo nestřílí po ničem leteckým. Ne, že bych chtěl být hlupý, ale právě za nás dopadnul minometný granát. Jelí. Panové, tak se radši pohneme dopředu, ať nás nesundá nějaký čurák minometem. Je tak jako napadá, že AIčko jako minomety nemá. No nemá, jo. A na granát to bylo velká vrcha. Takže už můžeme pálit nebo ještě čekáme? Jo, střílejte, už dle uvážení. To bylo buď to raketa nebo na to. To je dlouhá ulice, musíme začít kontrolovat všechny ty baráky, co jsou žijou v tom kroužku, takže se do toho dáme. Ale... Wow. Myslím tě já, Starku, ty to tady nelikviduj těma raketama, protože civilové nás budou nesnášet. To bylo dobrý. Já jen stojím a přede mě, přímo před ksicht, protože do zdi doletěla kulka. Co za něho? To bylo celé. No ale nezapomínejte, že můžou být v jakýmkoliv baráku, takže můžou i z jakýhokoliv vylíst. Takže vypozoroval jsem, že se spavnou jenom v barákách, kde jsou dveře otevíratelné. Jo, samozřejmě. No, oni musí mít kudy ven. Jakmile jsou prostě nějaký jakoby polorozbořený baráky bez dveří, tak to nic nespoňují. Unknown contact. 100 meters front. Prosím. A prověřujete ty baráky, jak tady jdete tou ulicí? Jo.
když mi jde, zkontroluji tady ten barák, já tady zkusím tu zítku. Musíme ty baráky naproti, no. Dějou nepříjemné věci, koukám. Jo. Tyfa. Máme přehlíd. Dostal žije, tyhle. Jaký přestřelky tady. Tak ta zbraně je velká, kdy přes ní vidět ten cíl v tom pravém dolním rohu není úplná brda. Prosím vás, a snažte se nedemolovat ty baráky, jo? Ať nás ty civilisti mají rádi, už jsme si s nimi tu reputaci trošku zlepšili, tak to ať to se nepohnojíme. Jde tebe si aspoň se siatákem fakt nespletu. To no. Jo, vlastně jo, ty mě vidíš nahýho. Právě, jsi takovej vyzáblý oproti ostatním. Já jsem se tě lekl, ty vole. Zlatfor letí bráně pop Charlie. Rozumíme. Myslím, že Martinu se vystřelil z kokpitu. Máme tady havaranovou helikoptéru, bohužel pilot nepřežil.
přátelé a příznivci, tady se docela střílí. Dalej. Větla. I see a charge. Nechceš to defusnout, Michael? Já nejsem demolition explosive, že jo, specialista. Já myslím, že speci... jako inži... máš kit? Jako mám, ale já nevím, jestli to dokážu. Myslím, že jo. To je jedno, jaký jsi inženýr, prostě jsi inženýr. Tady koukám. I see movement. Man, 75 meters, just up ahead. Target down. Já myslím, že ji nemůžeš placenout, ale myslím, že ji můžeš disabnout. A. Nope. Kostel. Vypadá spíš, no tady je puntík, to znamená, že tady někdo byl v kostele. Ah! No, konečně někdo dokončil naší práci a tím nás bavilo trpení. Super, takže se regroupneme a budeme pokračovat dalším objektivu. A regroupneme se kde? Asi na... To vidí na ten mobilní respawn v severovýchodě. A spawnu se tady nepřátelský protiútok kousek od nás, to je blbý. Jestli tam mají AAčka nebo helikoptery a jety, tak... Ale chvilku bych počkal, jestli není náhodou něco ve vzduchu. Jestli jo, tak tady jako moc daleko nepopoletíme. Martinus může sednout. Jo, gunshipa. A je tady AAčko i hlášený. Ben. Jo, právě střílí do čeho. Já nemám se ten repair kit. Jdeme všichni. Jít. Měnit. Rychle opravit, než přijde na další pás. Ne. Kurňa. Repair. No, nahoře vlastně. Vrej, možná to opravím, takže to nerozstřílí totálně. Jo, je to opravený na 75%, nádhera. Víte někdo, odkud to lítalo? To... To bylo air contact. Já vím, ale styl, náhodou, no. South east, south. No, pravda je taková, že teď do vzduchu nemůžem, protože jim nás od okamžitě sestřelili. APCčko! Au. Bože, proč? Proč jsi na nás zanevřel? Proč jsem to zase chytal já? Co ty, ale co já? Co já? Nejlepší, že ty jsi to schytal a týpek, co stál blíž k tomu helikoptaři, tě teďka ošetřuje. Já jsem si všiml, no, že jsem měl štěstí nějaký šrapnel, tyhle. Nezlomná logika ani, to. No ano, šrapneli prostě se s tou svojí... Ten šrapnel proletěl skrz něj, zdeformoval se v něm a tebe trefil víc zdeformovaný, takže dělá větší damage. No, budeme doufat, že A10 odrazí ten útok, který nám jde teda na to fopko a my se asi pěšky vydáváme na Zaros. Ty nepřátelský písička už prostě projeli, takže... Můžete mi ještě že došetřit stejný do medic, jo Kamile, prosím tě. Jo. Taková pěkná helikoptéra to byla. No jo.
Teďka je taková hnusná. Dobrý no, tak nás čeká 1,6 km výšlap, tak jdeme. Jo, jsou tady tady. Aha, počkej, ještě furt ne, ještě, dobrý, vlastně musím být dvakrát, já jsem speciální. No je to teďka nějaký brouklí, ty se, jakkoliv se hneš, tak ti to firší. No jo, nesmíš se pohnout ani o milimetr, no. Ale dřív to bylo v pohodě, dřív jsem třeba i povodles a ne, teďka do tebe někdo šťouchne, se milimetr hneš po zemi a... Jo, jo. Jako Bohemka hodně bugů odstranila fakt, co tu byli, ale bohužel ale tenhle ten, který jako je dost nepříjemný, pořád zůstává, no už pár patchů. Ale to ticho se mi nelíbí. Taky ticho. Nikdo nemluví. To je dobře, ne? Přesně tak, musíš nechat odpočinout na chvíli uši. Zase za chvíli tady bude hlučno až. Jsem připomněl. Byl u nás v práci a byl jsem tam na údržbě a údržbáři tam všichni seděli u stolu a chlastali kafe a přišel ředitel a no to rád vidím, když údržbáři sedějí, tak to znamená, že všechno v pořádku. A údržbáři tak, tak, hop a jopej, ha, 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 to by se mi líbilo, co, hajzle, koukej si někde jako práci. No jo. Kouko to vypadalo, aha, dám. Ano, vždycky je co udržovat, no. Unknown contact. Half a click. Bearing 4-0. 3. Southwest. O, to je suka, blíjač. No málo jich tam není, no. No, koukám, vole, tady žádná pěchota, ne, ty klastěj tam. Jak je vzal na polon svých válek, ty. Pojď mi, chlapče, ty. By bylo možná fajn nesvítit na něj těma laserma, proč oni to vidějí? No, kdyby to Bohemka udělala, tak by možná lidi naučili ty lasery nepoužívat bezmyšlenkovitě, ale ne, ajíčka je ignorujou. No, jako ignorujou, ale viděj. Tak je to, až budete chtít odpálit tu techniku. No, já to vidím tak. Mejde. No. Až pěkně raketomet. No, Ačko no. Máš hnusný raketomet. Tak je to zase na mě, jo? Tady máme ještě kolegu. Já vím, ale střílet budu já, až mě zaměří, tak mě vyléčíte. Jinak, Kirku, ty teda si vezmeš tu armatu, jo? Ty máš větší damage než já. Majku, jak já půl k tobě do týmu. Jo, ideálně. Do těch 300. A půjdu teda jako medic, jo? Jakou máte frekvenci na vysílačku? 130. Takže okay, budu střílet po Maridu, jo? Takže 3. Majku, já jdu dozadu, ale aby vás mohl víš tak zbudit. 1, jasně, pal! Tak jo, bez raket.
Jo, budu to posouvat blíž, jo? Ještě tam máme to jedno APCčko. Máš někdo rachejtle? Víš, že na silnici jede na northeast proti nám. To no, máte ještě někdo APčko. Tak nic. Myslím, že mě sundal granátomet, tak vypadá. Držím se za to, jak to smrad. Kurňa, ale nemám ty výmovní, co jsem si nevzal. Zkusím to, vydrž. Já si myslím, že mě sundal to APCčko, takže už je potřeba snad nutně nepotřebuješ. A co jsem to řekl? Hle, bože. Jazyk používat správně v tuto dobu. Já jsem sunavený na to. Kašlu na to. Díky. V pohodě. Martino, si budu přebíhat, jo? Jo, mám tam ještě jednoho. Mám ho. Friendly, střílejte po friendly lidi. Tady je ještě někdo úplně nahoře na té věži a na to hasí kašle. Tak si máme, kdyby se tam ta helikoptera podívala Gatlingem. Je to čistý. Pile. A co tenhle ten, co tady chodí? To byl nepřítel. No. Já vím. Naštěstí se koukal po hlině a ne po tobě, tak už by tě spasil. To byl pohor, já jsem ho jistil. Jo, je to jasný. Tak jo, dobrá práce, je to tady naše, teď nás na jich odsaď čeká Edessa Outpost, tam to bude docela horký. Asi tady nemáme žádný rakety, co? Problém je, že kolik máme ještě protitankových zbraní? Kouknu, 3 rakety. 4. 4 titány. 4 titány, tak to snad půjde, no, bude muset stačit. Můžu předat, mám to hodit na zem, chce to za někdo? Ne, to je dobrý. Je, asi nepad to skakaj, man. Už není, dobrý, už se sundalo AAčko. Teďka spadne na nás. Vstupuji. Ale vyhodil paragány. To byla zajímavá trefa. Paza, maká ty paragány. Prej, že hráči nestřílí po falšu ty stechty. Zkoušem palbu. Posily, napravo. Down. Ještě je tu jedna orka. A možná bude chtít taky vidím, vysazovat. Vidím, jedna sletěla a tu ozbrojenou jsem zastřelil. Ne, ještě jedna tady je, ale už je pod palbou. To jde k zemi. Je minimálně zničené.
Dobrý, žádnej ten paragán snad nepřežil. Stěžka. A do píči, to je šikra, já už nemám rakety. Taky moc neprovokujte. Nic, musíme pokračovat objektivu, jdeme na tu EDS outpost. Dobré, je to čisté. Dobrá práce. Ta druhá je naše těž? Ano, to je Ghost. Tak já spotuju techniku na základně. Return to formation. Máme kde na dráti ten náš armor, co tady máme? To jsem já. No tak bychom tady potřebovali na tom soutu pomoc, jsou tady Punisher, byl by docela fajn sejmu. Vidím. Vidíte tam něco těžšího než ty Punishery? Negativní. Dobře, tak o ně se může postarat ten náš obrněnec a my tam teda naběhneme jako pěšáci na ten zbytek, takže ty ATčka si zatím šetřete, kdyby tam přece náhodou bylo něco těžšího. Největší hrozbou tam vidím Barit, jinak žádné pásové vozidla. Tak maximálně si máte někdo výhled na ten Mari, tak ten můžete sfouknout tím protitankovým raketometem. Jedeš. A takové jedno, že jste přišli o jet. Provedl kamikadze nálet, doslova. To je bordel tady, tyjo. Jo, panslo, kde jste všichni? Proč jsem tu sám? Protože asi běžíš daleko do Emilce, abys byl jaký majský sprinter. No, a vy nechcete být jen majský sprinter? Ne. Ne, já mám 1,70 m, mám krátký nohy. To je nebezpečné na krátký vzdálenost. Tak to okay, jo, to chápu, to dokážu respektovat. Proto nosím pušku z nejdelší hlavní, co se na ní dá vyjet tam. 75 meters front. Tak jo, jsem u toho nepřátelského efritu, tak mi nespáhněte. Je to, že nějaké APCčko vpravo. Majko vpravo od tebe. Nevidím ho. Punisher, jo? Zmatek. Ty čo ten sniper? Oši, pěchota míří k vám. Dvakrát je 140 hromada APCček. To je potěší. Jsme. Žaludky, ale. Jedou poslanice ze západu na východ. Z EDS ze západu na východ přímo k vám po hlavní silnici. Good to know.
stěnka. Minimálně jedna, to je 140. Tak kdo máte ty protitankové zbraně use it? Musím to někomu předat. Tak se s někým dohodni, kde je poblíž. Já jdu opravit ten druhý Punisher. Máš to? OK, máme teda dva funkční Punishery, jo? To je za kontejner tady. Je tam před náma tank, já bych možná vyset. Ako, OK. Tamhle, tank. Ty proč to tu vidím nahýho a já tebe? Nerozumím. No, protože jsem nasedl vozidla a vyset, počká to zpravy. Lepší? Hele, u toho Zaros Factory je hlášená jedna T-140 minimálně, jo. To by docela fajn, kdybychom se jí zbavili, ne, počkat, ještě jeden tank, dva tanky jsou tam. T-100 a T-140. No máte teda někdo zbraně, kterýma se o to můžete postarat? Z Blacku tam se snažíme, uvidíme, jak to bude. Dobrý, tak my zbylí, co jsme tady zabrali, tu základnu, nasedněte do těch Punisherů a pojedeme se přezbrojit na Charlie FLBčko a potom vyrazíme dál, stejně potřebujeme už munici a střelivo. Takže tam sešlem další zásoby a vyrazíme potom na tu Edesu, Radio Tower a Kaviridu, prostě dle plánu na mapě. Jinak Mike, na tom bodě, který mám hemid muniční, tak je to predýchal, tak to nebude. Jo, to je fajn, ale no, tak já tam dojedu, tenhle vezmeme na to fotko spolu. Nevím, co to tady přesně vyvádí před náma, ale... pánové, co to tady se mnou, vezmete někdo ten zasypovací hemd, co tam je? Nehlaste se všichni, prosím. To je jako DVCčko? Ne, to je normální vanilácky základní. To mají nákladák, že jo, muniční. Dobrý, já ho klidně vemu. Jo, tak já se tam zatím zavezu. To je jenom o to, ať... Tyhle ty kole, jak jsou trošku rozbité, tak to je sem tam jede divně, ty. Ať teda ho dovezem, ať to tam nenecháme. Protože to muniční vozidlo se definitivně bude hodit. Jo, to byl přátelský pěšák. A před náma další. Dobro. I řekl, že ten to nepřežil. Hm. Tak jako ve 120 ho před MRAPem. Ne. Dobrý, tak tady, kdo chcete, si vysedněte a vemte to. Já se držím stejně, půjde mám jako zdravoťák, tak to vemu. Dobrý, razíme teda na čáry. To je 140, mi mohlo být před dvami, ale než je zničené už. No, upřímně doufám, že je zničená, protože jinak se stanu velkou ohnivou koulí. Jdeme to chupnout. Jakou jsem teď zničil? No ty tanky byly dva. A Black Mamba jezdí teďka v té stovce. Prostě ne. Skvěle. Tady, že MRAP nemůže lítat, tyjo. A jo, jo.
Takže Majku za tebou, jo? Jo, na Charlie. OK. Oh. Kurva. On fakt nezatáčí, jak by mělo, ty. To by to byl čekal, ty, že polní sada na opravu čehokoliv neopraví dokonale ty kola. No jo. Ale že ty, že světla svítí, stírače možná stírají. To nevím. Je mi to jedno. To bude větší zábava, ty bez nohťáku, ty. Ah, zachránil jsem život zajíci. Jo, jinak viděl jsi ode mě to video z toho, jak byl ten party game? Jo, koukal jsem, no. Ne teda úplně na celý, ale jo, pěkný, no. Na vysílačce říkal, jak mají nějaký tank. Počkej, na jaký frekvenci? Asi na 69. 69. Jo. A nevím říct, jak mají ještě opakovat. Jo, když tak tam prosím tě jenom řekni na 69, že všichni se teďka stohujeme na FOB Charlie přes zbroj doplnit a přeskupíme se pro další útok. Pro všechny přeskupujeme se a jdeme se naplnit, přezbrojit a potom dál. Má důležitý říct kde. Tak. Tak udělali ten věc teda nakonec z druhé strany, že? Máme té stovku, takže pojdeme základnu. Tak kde udělali ten vjezd, já ho nemůžu najít. Slepej ty ho? Asi, máme, že? Jo. Ne, dobrý, tak to jsem předtím byl za tou stěnou ještě, proto jsem ho neviděl. Dobrý. Jo, tak, pravo. To? Nic. Dobrý, tak ven. Tak, nějaké ty zásobičky to tu chce. Tak jo, všichni se tady teda načáli, dozbrojte, přezbrojte, doplňte i vozidlům, že jo, munici, klasika. A budeme postupovat na ty zbylá tři městečka. Teda jedno z toho je Radio Tower. Pokud chceš ještě snížit, tak můžeš zapnout FOBčko. Jo, provedu. Tak, cestuju, už jsem zásoby, takže tady snad budeme moct postavit i mobilní respawn. A máme ty zelený zásoby. No, říkám, už jsem cestuju. Já zlatý pro mobilní respawn, že? Nebo do, tak jestli chceš, tak oni skoč, no. Já prosím zvůzum. Chce někdo spíš? Dobrý, já to opravím Blacku. Pojďte hledíme spolu. Ne, já, takže to prostě neuděláme. Nebo to prostě neuděláme. Máš tam úplně novej reakťák. Vozi, nahodím auto a začnu odchází. Ale jsi zraněnej Blacku, jo, nech se ošetří, teď potom v tom tanku neskapeš na nárazy. Tuj. Tak jako můžem. Prostě ten ifrit a jdem do akce, jako ty vole, tu zabíjet. Ano, to je správný přístup. Zabíjet, o jest. Jasný, moc jsem zraničený. Nebouchne. Já si jdu vzít raketu. Paráda. Jo, naložte ten náši plnej. Blacku, máš do toho tanku spolu hráče? Nemám. Tak já když tak pojedu s tebou. Na ajíčka nejsou zdroje, takže.
Někdo mi něco chce? Nevyšlo. Ne, v pohodě, tady mám kámoši, jak se mu říká, jde k nám do týmu. Jo. Já si teďka tady pěkně povalím šunky v té testovce, ať vás můžu podporovat trošku efektivně, když mám velet. Takže... Dám je link, hele. Takže myslím, že všechno je jasný, teďka vyrážíme na Edesu, následně ten Radio Tower a Kaviaradia, všechno je to na mapě, v Global Channelu je to označený vlaječkem a pořadím, takže neměl by být problém, jo? Takže jestli jste ready, nasedejte do vozidel, který tady jsou, ještě jeden Ifrit je tamhle k dispozici a můžeme vyrazit, myslím. Jestli někdo nejste v týmu a chcete být, tak se můžete napojit do mojeho. No to je buď protitanková nebo protipěchotní, jo? Ale můžeme si klidně ze dvě protipěchotní, to ne. Tak jo, ten Black, nevím, jo, všude. Ale já potřebuji jednu minutu. Míra, Sirus. Míra, počuješ? Dobrý, Blacku, asi můžeme vyrazit už. My jsme přece jenom pomalejší. Dobrý, tak já už s Blackem ve té stovce vyrážím, protože jsme pomalejší, vy ostatní nás potom v těch vozidlech snad doženete. Jo, a jinak pomalu se bude rozednívat, takže konečně si užijeme i trochu boje ráno, za denního světla, jej. Jinak do maršálu dozadu se vejde 8 lidí, jo, takže fakticky všichni byste se měli do něčeho vejít kvůli přepravě. Dobrý, tady asi zatím můžeme zůstat. Vidím tam tunu pěchoty. Kdo je v tom mojom maršale do prdele? Prosím vás, při útoku na to městečko Edesia, nebo spíš vesničku, pokuste se prosím vás neničit ty baráky, jo? Ať už nám civilisti nedělají potíže, nepřipadají konvoje a nepokladají IDčka. Bylo by to docela pěkný. Majku, mám k vám skočit s padákem? No, jestli chceš. Pás. Ifrit na 12. pál. Krtek, krtek to je. Sedmý hol. No, taky si říkám. Jo, ta orka vypadá polofunkční. No nikoho nevidíš? Vidím, přebijím. Nevím, kde je v těch desíce, ale právě slyšel celý dětský blok, takže gratuluju. Jo, Martinus je v té desíně. To je jako spoustu věcí. Halo, kdo je v tom mojom maršále? Na Strelcovi. Asi někdo, kdo nemá mikrofon. No, ty si ty koráne. Vypadá to tak. No, tak ale však chápeš, mám tam ajíčka a sadneš mi tam, to se nerobí a za druhé nezabíjaj civilistou. Potom vyzerám jak debil, keď jsem vodič.
Aby si tam ťažký úlomek, keď napočuješ. Martinusy? Musím nájdiť jeho frekvenci. Co blbnu. On tam dobře naběh, aniž by si zkontroloval levou. Musíme jet pro Martinusa. Skoro. Martinuse, slyšíš mě? Ne, počkej, máme 155 vlastně. Martinuse, slyšíš mě? Žádný tuhle. Já spadl na moc řádečky. Skvělý. Na 12. čo? Já vysednu zvednout Martinuse, jo? Jo, ok, jo. Doma tě nevím, kde je strelec z toho Marshalle, ale střílela i potom s kurvenou Ifrity. A jaký má ty Martinusy frekvence? Já jsem se tě snažil dovolat a nemohl jsem. Já nejsem na žádný momentálně. Aha, já jsem ti chtěl právě zavolat, ať se nerespawnuje, že pro tebe dojedem. Se trefil. Skvělý. To je horší, jak kdyby jsem tam mal hispance. To či nerozumí, nepovídej, možná bys byl ještě překvapen, hele. Dobrý, tak popojedem zase. Zastav baráku tady. Dobrá. Ceasefire. Mamba, to je náš. Dobrý, pojedeme už na ten radio tower, tady už to zvládnou bez nás. Já budu potřeba inženýra, já jsem dostal teďka plnou dávku friendly. Já jsem inženýr, kde jste? Musím jít upravit někoho. Počkej. Je tu Majka teďka. No tyhle, já jsem Majk, ve. Ty jsi v čem? V tom Ifritu? No jasně, tady za tebou jsem. Tak, už zkouš sebe. Tady, jdu ho upravit. Děkuju. Tak, dobrá práce všem. Teďka ještě teda by to tady chtělo jako do příště zabít min civilistů a teda pokud vidíte nějaký ošetření, jak je prosím ošetřete. A jde nám se jakýsi protiútok, ale když sem dojde, tak ještě zabereme nahoře ta kavarida, protože to stejně kousíček. Kdo to je? To fakt? To dělá? Aha, Black taky vyset, já mám přejel. A on ztratil konektivitu, aha, jo, tak to už jim. Jasně. Tak tam, ten už se z toho nezvetí. Tak, kavarida.
převis. Uj. Už tam budem. To spíš budu v tomhle případě. Ujuj. Hello. Laguje, tyve. Ach jo. Tak. 50, to myslím docela jistý. To šlo z druhé strany. Tam přijelo z druhé strany. Tyhle. OK, to se nepovedlo. No nic. Kde jsou ty zásoby? By to dávno měly být. My jsme už na to nakoupili nebo co? To Mike Plumba se zna připojil, když mě bouchl tank. Já vyhodil i airsmoky, ale druhým směrem než to letěla po mě ta střela, tyhle. Totiž jak já jsem byl tady někde. Tak odsaď přijel no, nepřátelský BTR-ko a poslal na mě střelu, že já jsem tady vyhodil smoky, ale ta střela letěla úplně z druhé strany. Frel. No, vše dá robiť. Nic můjec. No nic, tak tady asi už video zavřu. Já jsem si odpočal, trošku jsem se pobavil. Viděli jste, jak se hraje na Liberationu, když se to trošičko malinko sem tam i organizuje. Server je veřejný, kdokoliv si se může přijít zahrát. Addony jsou všechny pouze dobrovolné. Bližší informace máte v popisku videa. A já jdu spát. Takže zase někdy příště. Tanec u další tvorby zde na CGS nebo případně na našich streamech.